jsem ho hitnul jednou, kámo, já jsem dal. Já on si lehnul, abych ho šel vysypat, normálně, hele. Vysypnem, ne, to nemyslíš. Když půjdem ve dvou, tak to doběhneme, podle mě. Tohle to parju, až to ty z toho frčí možný, co to je. Dá, dá. Jednou mě dá dáš. Počkej, počkej, nech ho bejt, nech ho bejt. Ježiš, už jsem jdu. Budu to nahoře. Dobrý. Asi tak do 50 metrů. To vidím. Jdem do toho druhého baráku, tam vidíme na něj snad. Nestřílej. Necháme až dojdu k němu k tomu. Jo, jo, přesně tak. Ten někdo parkoval teď. Jo, tamhle na kopci, vole. Nevidím, ne. Kde je na kopci? Jak noklej ten jeden. Nevidím, potřeba. Mrtví jsou oba. Nemůžeš říkat čísla, potřeba. Sorry, sorry, jsou oba mrtví. Northwest to byl na kopci. U dropu. Jak noklej. Dostal hit, ještě jeden, tyve. Mrdej ho. Ty máš tu osmu, on tam musí být trošku vidět z tady toho úhlu ode mě. Já ho vidím. Tak mi půjč, nebo pojď dovnitř, třeba se ti vidět tady z toho úhlu. Tamhle muču mít hlava trošku. Jo. Jo, jo, mám ho, mám ho. Oba chcípli. Počkej, ještě ti u toho dropu. Jsem, no, už jsou tady, Petře, už jsou u nás. Kroz je. Nevidím přes okno, kámo, nevidím přes okno. Mrtvý jeden. Yes, jeden jenom. Já nemám náboje do píči. Počkej. Je pod náma někde. Tady pod barákem ho máme. U dveří je. U jakých? Tady u toho rohu baráku. To jsi otvíral ty nebo on? On. Mám ho. Ty píče, Petře, dobrý. Má triku, helmu pro tebe. Že nad náma jsou. Jo, vidím. Takhle rychle dovnitř. Bacha, nech nás vysype ze zhora, čurák. Dobrý, dobrý, jsem vevnitř. Ne, neběhej to ještě, kámo. Kámo, škoda. Jak noklej. Musím se hýlnout, Petře. Vysype mě ze zhora. Vysype mě. To jsem se hýlnout. Škoda, no. Show me what you got! Ježiš, tam je strana i tak hezky rozehraný, ty píč. Tak sorry, já jsem se musel nahlovat, než by jsem chcípnul. Tak jako teď. V pohodě, že jsem ho neměl dosypávat, ale já jsem nechtěl, aby nás vysypal ten smrt a... Nesmí, jo. Přežil ještě. A ta groza, ty vole. Já jsem měl 9 kilů do píči. Tak na video dobrý. Jo, no, jako nestěžuju si za stolik. No, musíš dát toho něco pozitivního, ale... Zabili jsme 9 lidí, super. Tamhle padá týpek ještě na to, na sosnovku, ale takže půjdou odtamtud. AKčko. Takže je tady ještě ten, vole, kdybys náhodou chtěl, píčo. Co? Uzik. Není to Vektor, že ne? Uzik. No. Uzik není Vektor, ty píčo. Nechci. To je nějak gazik, ty vole, to je debilní slovo. Ty seš Bože, gazik, vole. Za to mlátil. Tady je další AK nahoře, hele. Není mám někdo, vole. Počkej. Počkej mě, já mám telefonát. No, čau. Tak nestuj, vole, v silnice, ty kakata. Ne, nezbuj ho. A pojď. A já mám to hodně na druhé straně ještě. Jde to do vody. Jde to do vody. A! Jo. Pora do vody. Ne! Pivo! Já jsem to posral. Jsem viděl ten drop a už jsem byl hladový, víš co? Tam je drop. Na dupíce.
nejlepší. Ale ne, počkej, co teď? Tady pode mnou, když to rozeběhneš a skočíš přeze mě, tak bys měl dolítnout, ale nevím. Ale ne. Tak jsem v píči, ale. Teď musíš, vole. Proč mě to nezabíjí ve vodě? To, ne, to tě nezabije, proč by tě to mělo zabít? Teď minule, když jsem někoho kroknul, tak, to, tak se utopil prostě. No a tak po nějaký až ti dojdou plíce, že jo? Kde je ten drog? Nahoru, vole, nahoru les. Tamhle, vole, pod skálou, že? Já to chci taky. Tamhle běhaj, běhaj tam na kopcích, kamo, tam někdo půjde. Ne, to, tam do toho s tebou nejdu. Počkej, já jdu pod vodu. Zkusím doplovat pod k týhle. Kamo, oni si to vezmou do té doby. Oni si to vezmou, ale nebudu čekat, že tam někdo je, vole, když se tam podplavu. Samozřejmě ho někdo nevybral. Co v něm je? Co v něm je? Groza. Nice. Ještě půjdu kalit ještě. Už si ho nevšimli ty debilové. Dvojková ve status byla. To už mám. Trojková. O MPčko tam je. Dvojková, to MPčko. To jsou tvoje věci, ty svině. No samozřejmě, vole. Je, proč nevyběhneme tady? Nechci, já chci k tomu mostu spíš pod něj. Mrtky zamrdaný. Už se zapte, ale někdo ne, ty vole, co tam se to jako kokot a nikdo neumírá. Ty píci. Jak to rozjebal, ty vole. A tak obři! Hned věděl. A jak hned věděl, ne? Ty píci. Nejlíp na blízko. Teď tady to bude bohubu trošku. Musíme zjistit, odkud se sypou. Loven steady. Tamhle přede mnou. Tady u beden jsou dva. Teď bacha, tam někoho sypali ještě, víš. Mě se naduplikoval extended mag. Mě se naduplikoval extended mag. Dělaj si prdel. Když jsem reloadil a nasadil jsem si ho na gun. Chceš ještě jeden na? Lol. Děláš si prdel, máš ho tam. Jo, mám 40 nábojů, mám ho normálně hozený na gun, dívej, tady máš druhý. To je hovno. On se mu naduplikoval extended mag nějak. Ještě zbraň mi nějakou takhle na... Ale si pousou ty benzíny, jo. Jo. To má další drop, vole. Nejdou. Jo, jsou, vidíme, běží. Běží k té malé boudě. Doprava běží přes silnicu. Kusy 3, 2, 1 teď. Jeden jak na klej. Já jdu sem na ten shooter, jo, ať se mu tam nedoplazí, ty vole. Aha. Nechci, aby ho zvednul. Je mrtvej někdo. Počkej, on někdo dostřelil, někdo dostřelil. Někdo dostřelil toho druhýho, vole. Aha. A tohle bylo docela dobrý. Tady oba dva staví na huleno, jak svině. Jo, já jenom viděl tu červenou, ty vole. Ale píče, já se je viděl, já se skoro neviděl, vole, přes ten pokopeček už. Já už nebudu střílet, ty vole, normálně budu střílet, až když začneš ty, protože vždycky je poslední kulku, pak jdeš ty. Aha. A my budeme se jet pak. Ty vole, kde se kempnem, tamhle bych se to hodil do toho. Jo, tam bych se, tam jsem vyhrál. Tam jsme vyhráli minule spolu, volej. Jo, když jsem byl s tebou do 5 do názoru a vše jsem stál do školy. Takže jsi nespal. Ne, nespal. Učitel mě říkal, jestli nejsem světovaný, jsem si dal dávku. To říkají si to. Já jsem jenom unavenej. Jsem usínal, ty vole. Klimbal jsem se tam. Dal jsi zdávku, Millere? Dal jsi zdávku? Millere? Jseš si ty? Miller Milk jsi zdal? Dal jsi Miller Milk? Kurva. No, v prášku, ty vole. Do nosu, no. Kamo, máš to furt nastartovaný, mám pocit, že to furt nastartovaný. Nemám, nemám. ne, tak roze je slabší, ale tak si třikrát rychlejší. Jsem si odměřoval zapalovačem, jak... ty statistiky, vole. Končej, že se mi to nechtělo vyhazovat na zem, vole. Já si prdě.
Už by si tam ty zas na té silnici. Zas na té silnici. Až ti řeknu. Hele, tamhle to napravo, jo, ten stojí. 3, 2, 1. 3, 2. Píča, buziranti. On je z té strany. Ne? Máme čas. Tam lutěj ty dva zmrdy. Jedem, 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 už to je tady kámo. Serem na ně. Kde? Co to už je? Tady bude ale hrozně moc lidí asi. Mám operátor. Ne, nejdem tam. A jedem na ty baráky. Jedem na ty baráky. Co to je za drive? No toho jsem měli krytí nějaký, no ještě. Tady máme hovno. On vypadá tamhle. Já na takovou cestě, já nevím. Já ho vemu. Okej. To máš důrazu. Tak dělej. Neběží tam týpek, běží tam týpek. Přede. Tady všechno je skončená. Já vidím. Dělej Berto, Berto. Pičo, něco sype, pojď pivo. Jdeme, jdeme. Teď. Já se si vzal plákačko. Je jedno, vole, sypu u nás dva, nechci být nasypaný. Přichle do toho baráku, vole. Já jo. Chce být nasypaný z mrt. Nahoru, vole. My jsme tu v saveu, vole. Vysypal jsem ho já, je to dobrý, konečně. Ty zmrde. Tohle v baráku jsou, jo, tak bacha. Jo, v tom podlouhlim, ten... ne, víc jasný. Ty jo, já mám takovou chutě vyprcat. Počkej, já nemůžu krát jumpnout do píči. Už jsem jak. To šlo tudy, ty vole, zrovna. Počkáme si na ně tady? Pojď radši někam na ty stromy možná. Já se bojím, že tady ještě někdo je, ale... Ty kameny, no. Tady když jsme počkali, tak máme docela šanci. Co když půjdu zadem, vláni? Teď jako jsme hodně na piču, no. No už to tam flashovali, vole, tak bacha, budou za chvíli. Tak buď schovaný, já jsem tady v tom křovu nejde mě, nejde mě moc vidět. Nebo jim jde někdo do baráku, kámo. On je šel někdo sypat. A nedosypal. To nevadí, přijde jeden živej, ale možná tam toč. Pak se přesune k těm šutům. V každém případě tady pěkně zůstane v klídečku. Až budou blíž, jo. Potom řekni, až budeš sypat, jasný? Ne, že začneš střílet bez ničeho. Podle mě jenom. No, ale tak jako nebudu, tak než jenom tak prostě střelba. No tak střelba, víš co. Prostě začneš, řekneš teď. Ti řeknu, až ho vidím, ale už by měl jít, jako jsou modrý, vole. Což je docela... Ty proč nejdou? Už tam je, už se tam něco hýbe. No už jde, jde, jenom běží tou modrou. Jdeme sypat. Knoklej. A dobrý vole, ten už cípne kámo jako. Ale kde je ten druhej teda vole? Kámo, je to u nás. A ten druhej musí chcípnout. Outside play zone. Nice. Typu. Petře, co? Teď to půjde k nám. Já to vidím, pojď tady na ty šutry hele. Tady máme jako i kopeček, který nás kryje vole. Je to 13 lidí, což je strašně moc ještě. Já bych zůstal tady, ale tady jsem v pohodě v tom křovi. Nikdo mě nevidí. Kámo. Okej, okay, jak chceš. Asi... My přece do města nemusíme. No my nemusíme nikam, vole. Hele, před náma běží týpek. Jeden? Přímo přede mnou, hodím ho. Já zkusím Pal. Posypat. Buďte groza, je pičovina. Jsem tu sypal vedle hlavy. Tamhle na stromě, hele. North, stromě. Strom 2. Nevidím. Kámo, nevidím. No dobrý, to mrdáme, to musí jdou. A mám dva zásobníky. Na stromě. Nord, úplně na kopečku, se bíhali dolů do města. Jo, vidím.
Kapiš, že tady běžel prostředkem. Osmutí, vole. Bacha. Dostal ten debil. Bacha ještě zleva, jo, může se tam někdo plazit. To jsem já tady napravo, můžu mít nějakýho... Ježíš, napravo mám týpka. Kde? Přímo na east ode mě. Vidím u stromu. Sype po mně. On je modrý. Mrtvej. Buď zalezlej pořád. Jsem. Sem jede auto ještě? Jsem ty kamkalý auto? Ono sem jede auto, ty vole. Přímo ke mně. Auto dojelo. Já si prdě. Přede mnou někdo běžel, kámo. Furt běží? Nevím. Nevidím ho. A safe je u nás, takže... Smoke tam háže přede mnou někde. Dva. Bandážuju se. Mám si injekci, vole. Buď opatrnej hodně, co nejvíc. Jsem opatrnej. Já potřebuji akačku jiná B a z toho debila. No, já ti dám, pojď sem, pojď sem. Dobrý, dobrý, už jsem u něj. Když tenhle kokoty má ty vole ten. Teď se pojď za mnou tady, když budem, no. Dobrý, dobrý. Mám dva zásobníky teď jenom. Tak pojď za mnou, já dobrý, ti dám. Dobrý, dobrý, to stačí, vole, jako jestli to neustříbíme z vůma, jak jsme s tím v píči. Ha, potom tady ke... máme higher ground, vole, takže aha. Si pej to jenom na jistotu teď, jo, ať... Jo, když si stoupneš vedle mě, tak seš, budeš sebu. Za 10 sekund, Petře, musíš já to vím, já se musím čekovat ještě, jestli neběží před náma. Běží, běží. A není, je sám tenhle ten, vole, bacha. Vidím ho zase. Mrtvej. Oh, karka, Petře. Odkud? Nevím, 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 pojď mě zvednout. Tady slezu, zvedni mě. Máš nějaký hily? Jo, mám si tohle. Nice. Poslední tu někde leží, čura. Tady máš pade, tady máš pade. Ty nemáš hlavní, ty vole, dík. Nemám, no. Ty vole. Dostal na kouřino tam ten, jak po mně střílil pocina. Jo, jo, já vím. Bude zatím šutr. Máš granát, Petře? Tamhle ten kámen nalevo myslíš, jo? A bez tak, nevím, nejsi jistý. A aby tam do... To už je v zóně, to už je v zóně. Aha. Ochu, to je na píču, kde je. Moc nevylejzej, hele. Už to jde, Petře. Já vím, ale tady pomalu, vole, bacha. Tady je křoví, ty vole, není v něm někdo. Ty vole, kde leží? To je v píči. Máme pod zemí někde, ne, kreten, ty vole. Ty se plazíš, já jdu hledat, vole. Ne, ne, Petře, prosím, ne. Ty píčo, jsem si lehl. On tu není, vole. Ty píčo, to neměl. On tam ležel, kámo. Kámo. Chápeš to, aby se že hej kolem někde. Jo. Nice, ty vole. Jste vyhráli. Jo. Nice. Tak na práci, ty píčo, jsem dostal takovou sypačku. I like what you got. Good job.